Žena s lukám je prostě moje žena s tím svým bruškem krásným a jdeme na to. Čár, hezký byt, postýlku a dupačky, něco proti dávení a prášky proti bolesti. Kinu, kinu, natýkám a pumpek mám, až nevím kam. A se stabilní náladou si taky zrovna netýkám. Se zblázním, jestli to takhle bude dál. Já chtěla jsem jen autogram a teď jsem těhotná. Se zblázním, na co jsi to tenkrát hrál, když jsi říkal, neboj, lásko moje, já si pozor dám. Ne, už zas na mísu běžím, co jsem komu udělala, tak to vážně nevím. Tohle vážně není fér, jen co pozvracím, tak mě to začne kopat do žeber. A oči se mi blíží a termín už se blíží, místo aby chodila, už se radši jen blíží. Pesa se mi nalívaj a zbroskví mám hned dýně, no a ty se couráš po koncertech, hned se vrať ty svině. Pro ty sloky a ty už i tak jsou rozdementní, ale ten refrén, ten to jako předstíště, tak já nevím, jestli ho hrát, stačí takhle nebo... Fakt, jmenujte mě, no tak dobře, no. Takže refrén, který jako odpovídám já svojí ženě. Já jsem voxil a kam přijdu, tam bych hnedka geny svý rozsel. Tak mi lásko, říkej baby maker, říkej mi baby maker. Tak, chtěl jsem říct děkuju, ale spíš omlouvám se. No to ne, to fakt není nepotlesk, jako, ale děkuji teda i tak.